tenhle svět je fascinující místo, kde se může stát úplně všechno. Jeden den se stane něco a vy si říkáte, tohle je tak neuvěřitelný, že to nemůže už nic překonat a hned druhý den to přebije něco, co fakt není možný a je to úplně mimo. Pojďme si shrnout, co se stalo v létě. Zdeněk Škromach strávil prázdniny v bazénku. A bránil z něj hodnoty, což si Zdeňku udělal dobře, výborně, Zdendo, tleskám, protože každý velký politik bránil hodnoty z bazénku. Napoleon měl bazének, Masaryk měl bazének, i Churchill měl svůj bazének. Všichni znají tu památnou větu, chlor, pot a skluzy. Michal Hašek má mluvčí, která neexistuje. No, nad tímhle já se nepodivuju. Mě to nepřekvapuje, protože v naší politice neexistovalo nikdy nic. Opencard stála peníze, které neexistují. David Rád měl víno, který neexistuje. Tak proč by měla existovat nějaká mluvčí? Já ji nevidím. Vy jo? Prostě neexistuje, no. Tak se s tím smiřte. Tady není. Tady je! Prásk, Haškovo kouzlo. A je pryč. Hašek je takový Harry Potter český politiky. Ale co bohužel existuje, jsou tyhle dvě písně. Měli jsme totiž letní hit. Nejdřív tenhle. Když pustím zprávy a nemám to fakt zprávy, mám z toho depky, radši snad holý lepky. A pak tenhle. Abych se líbila sobě a okolí, sama si vybírám, zda nespůjdu ven v triku nebo v šatech, a ne, že mi to nedovolí. No, myslím, že by obě dámy udělali pro Evropu největší službu, kdyby se spojili dohromady a naspívali pěknej, neotřelej, novátorskej, umělecky hodnotný duet Evropo píchej. A ani by to nemuselo mít zvuk. Většina nás Čechů strávila léto na dovolené v zahraničí. Ale nebyli by to Češi, aby jim tam něco nevadilo. Tady jsou ty nejzajímavější stížnosti z cestovních kanceláří. Zklamalo nás, že každý den byly k večeři nějaké těstoviny. Tak to si stěžovali klienti na zájezdě v Itálii. Pokoj se mi zdál menší, než jsem si představoval. Tak tímhle se dá stěžovat úplně na všechno, protože člověk si to vždycky představuje jinak, než to je. Rackové sežrali jídlo, které jsme si nechali na balkóně. Tak tuhle stížnost budou muset přeposlat Rackům. Nápoje byly moc sladké a kyselo moc kyselé, to už známe z večerníčku. Vámi inzerovaný pozvolný vstup do moře byl podle mne až příliš pozvolný. No, je vidět, že nám se prostě nikdo, nikde, nikdy nezavděčí. A na závěr to úplně nejlepší. Řidiče autobusu práce očividně nebavila, neboť se za volantem neusmíval. Upřímně, kdo by se usmíval, když veze autobus plnej nasraných Čechů, co si furt na něco stěžujou. Spocená jako vrata u chlíva, to je hnus. A do zahraničí jezdíme proto, že tam mají spoustu věcí, které u nás nejsou. Třeba moře, Eiffelovka, poušť Gobi nebo teroristi. Ty tu naštěstí opravdu nemáme, ale správný Čech je kutil, odkojený receptářem a tak si všechno dokáže vyrobit sám. Stačí mít zlatý český konvičky, v dílničce si stučete samopal, džíp a vlajku a vyrazíte na Staromák, kde si turisty. Když tu nemáme islámský stát, tak si na něj aspoň budeme hrát jako malí kluci, dokud nás policajti neodvedou k maminkám. A my si můžeme zaspívat parafrázy na známou písničku. To tenkrát v 2016, když nás napadl konvička se státem islámským. S tanky a děli a v rukách černý vlajky měli, ty pestrý káry vyprázdnili pražský báry.
A teď už zbývá jen nejblbější článek léta. To je článek, který ani nemusíte číst, protože má absolutně nulovou vypovídací hodnotu. 8 důvodů, proč během sportování pociťujete únavu. Tak chápu, že to dalo práce někomu napsat, ale možná by se to dalo říct jednou větou. Jste unavený, protože jste sportovali? No nic, mějte se hezky a já si jdu užít babí léto do bazénku. Ahoj! A sledujte příště, zase se koukneme, co novýho se stalo u nás v Kocourkově! Ta zvěk se musí vrátit, díky Merklovým.